OK, takže počkej. Oh, shit. Takže my jdeme na dalšího Brumaka. To není jako dobrý. To není, ne, počkej, já nejsem ale psychicky vůbec připraven na Brumaka. Ach jo. Oh. OK. Sniper reporting in. No jo, tak tam mrskneme granát, no, co se dá dělat? Už aby vyšly nějaké slušné strategie. A tak ono toho vychází furt dost, jen je problém, že to jsou prostě takový ty, jakoby indie nezávislý strategie, prostě po kterých... o který je zájem týden a pak prostě ten zájem tak nějak jako ustane. Tam ještě jeden parchant, ale já nevím, jak se kam dostanu. Zkusíme sem. Tenhle jediný tomu zbyla akce. Tak to dáme takhle. Problém je, o tom jsme se tady bavili včera s Mublou, že... Náš... Oh, what? Sydney's help. Oh, wow. OK. Že ty hry vychází, že je strašně moc her prostě, že to vychází strašně moc rychle všechno a... Člověk jaksi jako nestihne všemu věnovat tu dostatečnou pozornost. I'm listening. No, kamarádičkové moji, ale... Já tady nechci vyplejtovat všechny granáty, ale budeme muset asi. Stellaris je super, jenom... Ani ne jakoby ta late game, že by byla nudná, nemusí být, ale prostě to je tak debilně optimalizovaný, že se to nedá hrát jako. To je v tom je ten největší problém za mě. Vezmeme to pistolkou. Jo, oni to přeskočí vlastně, počkej, jak to musíme tady dát sem. A s tebou, Holt, budeme muset zachránit tebe. Počkej, proč to nemůže udělat? No, proto. Já se budu muset schovat pak za tohle, takže sem. On your feet. To bude dobrý, to je lepší tohle, protože když ho oživíte někým, tak ta postava má pak furt všechny akce. No, a může... Může dál víceméně hrát, ale... Když ho oživíte jakoby samotnýho... Tohle přeskočí asi, co? Nepřeskočí, teoreticky. Možná. Že bych šel sem hlec a zkusil ho sejmout. Uvidíme, to je risk takhle nechat ze zádu, ale... Ach jo. Počkej, jdi tam! Aha, tak jsem si vyplýtval akci. Jdi tam bylo, že může střílet. Že jo? Tak nic. Ach jo.
To je přesně to, co jsem se bál, že oni jdou postupně. Ach jo. Když je to mina, tak jdou postupně a normálně jdou naraz všichni, ne? Vole, to je na restart tohle. Nazdar Alice, vítej. To je na restart. To je, to restartujeme. Pač. To dopadlo hodně blbě. Co se týče optimalizace. Čau, Paladine. Tak nemám problém na Intelu 3. generace ani v pozdních fázích hry. Jsem tam si trošku kube. Přičítám to Win 7 asi. Viděl jsi můj poslední Let's Play a poslední roky 2500, po roku 2450 cc a 2500. To je jako víc jak 30 fps to, nebo 40 fps to nejede. To za prvý. A za druhý jsou tam škuby typu plynule, dvouvteřinový záškup. Plynule, dvouvteřinový záškup, plynule a nebo to prostě spadne na nějakých 18 fps, 20 fps. To je úplně příšerný. Nejhorší na tom je, ale že každý s tou hrou má nějaký problémy. Co vyjde vždycky nějaký patch, tak každý s tím má nějaký problém. Teď vyjde patch a teď vyšel patch a všichni jako mohli, všichni u toho řvali, že jim to nejede, že nepočítám mody jsou vždycky, sakra, jsem ho měl dát sem a toho dát sem. No parkinka, jsem zase udělal blbě. Nazdar Magnosy. Asi štěstí a čistý kompo. No ještě je fakt, že jsem to ještě neskoušel na novém počítači, to je pravda. Co si vyzkoušíme, ale jako, no taková hra by měla fungovat prostě na... Stellaris není, jako, hele, já, ten počítač nebyl prostě nějak extrémně zasekaný. Tam je spíš problém v tom, že umělá inteligence, každá ta rasa, kterou tam máš, ti vytvoří 20 podras, úplně zbytečně. Oni neskutečně, ty pláho, kam ho dáme? Dáme ho sem, no, jenže on nebude mít žádnou akci. Jo, já už ho vidím, ty kráso, okej. Okay. Že když ho dám sem, tak nebude mít žádnou akci a to krytí stojí za prd. Když ho dám sem, tak je odkrytej. Když ho dám sem, tak jsou moc u sebe nahňásaný a nemám žádnou možnost střílet a vytvoří overwatche. Když ho dám sem, tak to dopadne stejně jako minule. Sem bych ho mohl poslat. Jenže tady vlítnou zase ti další. Hele, uděláme to takhle. Ty máš jenom jednu akci, co? Všímáte jenom jednu akci. To je docela blbý. A nic. Počkej, tak tam hoď tu minu. Hodíme tam tu minu a oni se pohnou a bouchne to a mělo by to zabít všechny. Uvidíme. Tak jo, to je úžasný. Ty můžeš vystřelit na něj? Můžeš, 79% šance. Tak vystřel. No, krásný kritický zásah. No a s tebou teda, no ty to risknout do tohohle, to se mi nechce, okej, okay, tak to dáme sem, hlec, se nedá nic dělat. Jo, tak to já se k tomu zase taky vrátím, že to o tom žádná, ale prostě ta hra je, já nechápu některý ty myšlenkový pochody těch lidí, co to dělají ty hry, Paradox konkrétně. Ještě občas je to fakt na palici. A tamhle další, okej. Okay. Občas to fakt nedává smysl, ty jejich rozhodnutí, ty funkce, ty... Proč ta rasa vytvoří každá z nich 20 poddruhů, které jsou absolutně k ničemu? Předchozí patch to zase zaspamovalo tolik ten... trh s otrokama, že to bylo naprosto... Nedalo se to využít, ta funkce, protože to bylo tak zasekaný. Jo, to je... Ne, já jsem si pohl o pixel. Ach jo.
Jsem si dal, jsem si měl dát nižší tu, nižší citlivost a vyšší. Ach jo. 40% šance? No, výborně. Přijde mi, že ty šance jsou tady velmi tak nějak pro člověka přívětivé. 44%. Okay. Já akorát na nikoho nevidím, já musím prve sejmout. Ok, no ty ho nesejmeš, protože tě zabije. Tak ho sejme uši, 95% šance. Paradox jedinou pecku, kterou bude vydávat brzy, bude Crusaders Kings. Jako z jejich gardu. To, co mají jakoby v domácím vývojářském studiu. Pak budou vydávat Vampire the Masquerade, jo? A Empire of Sin, nebo jak se to jmenuje, tu gangsterku, která je podobná jak tady, prostě nějaký taktický RPGčko. Ale nevím, no. Jasný, proč ne, holka. A ty můžeš na tohle? Dobrý 39. Večer. Ježiš, kdo to je? Kdo to je? Dobrý večer, nazdar Acer. Předu se volám, budu hru hrát a koukat na... Tak budu prd psát, ale se... Jo, v pohodě. Jsem si na to zvykl, ale... Výborně. Teď je otázka, jestli já chci s uším naběhnout tady sem a dát všem ostatním akci. Protože jediný, co mě teďka ohrožuje, je tenhle ten šmejd. Což je docela velký ohrožení. I když zase, kdybych se dal z takhle, tak by mě teoreticky nemusel vidět, ale asi jo. Asi uvidí. No počkej, ale... Ty ho nevidíš. Ty ho vidíš. Uši ho vidí. Počkej, uši ho vidí. Aha. No vidíš to uši. Hele, jestli budeš zasažen, získá dvě akce navíc, tak to vyzkoušíme. No, výborně. Akorát mu došlo z náboje. Tak si přeby. To zkusíme znova. Jasně. Tak ještě jednou. No, výborně. Já říkám, ty procenta jsou tady velmi přívětivý. Vůči X-komu. Scout on standby. Threat eliminated. Zapomněl zapnout. Go ahead. Nemůžu nikam. Jsem, ale to je zajímavé, můžu maximálně takhle. Ale když to připnu, tak mi to připne. Ach jo. Dobrá, takže to je vyčištěno. Všichni by měli mít přebyto, jasně. Tak tohle mi seberte. Výborně, to jsme zvládli už o něco lépe. A je, raise the bridge. Tady, okej. Šejze, to nebude, jak to řekl, shit show. Dá se skočit do toho? Tady dovnitř. Nedá si, co? Jo, ty máš ještě akci. Tak si ji nech. Nic, okej. Okay. Tak se to spustí asi až to spustíme. Já nechci bojovat s dalším brumakem, kurňa. I když předpokládám, že když to byl první boss, tak ty další budou ještě těžší. Ach jo. Hezké. Mimochodem ta hra by měla vyjít na nějakých 25 až 30 hodin, něco takového. Jo ne, Brumaka nemáme zabít, my máme zničit jenom ty, okej. Okay. My máme zničit ty tanky jenom. Cool.
here. Go ahead. A nic zapínám, ano. Jo jo, měj se, čau čau. A. Úkon. A. Asi není happy. Ne, to není úkon, to je Cantus. Leader that applies status effect. Immediately attacks if you close. 800. A. Oh, healuje? What? Kurňa. Hele, pojďme vytvořit nějaký tady kill box či co. Máme všichni dvě akce. No, kill zone, řekněme. A ty pokryješ všechno, co projde. Přes ten. A uši by mohl se netrefit tady do Jeremy. Já ho nechci dávat sem. Tak může zabíjet, co projde skrz tohle. Tak přijďte. Oh, 70% obrana. Oni se opevňujou. OK, tak asi my musíme útočit. Jo, aha. Oh, fuck si. let's kick some ass. Hele, tady je dobrá plošina. Tam půjde ušit, to je jasný už. Ideálně. Máme další parchant, co? Ta s tou brokárnou by se mohla šoupnout. Třeba sem. A hodit si cloak. Yep. Už to sit. Jenom dvě akce, OK. Tohle je lepší pozice, pač vidí na tam ty dva, ale tam ten není nevidí, takže sem lec. A už je strašně daleko. Ale vidí na tamhle toho, takže toho by mohl, ej na tohohle tady odsaď. OK, krásně, tak ale má jenom jeden výstřel. A tohle ještě není ani to. Takže jdeme na to. Ty máš dva výstřely, tak zkus tohle. No, kritický zásah, ty mi děláš radost, chlapče. Ty musíš tohodle, 57%, to je špatný. Vezmem už jeho... No. 70%. Výborně. On může vyhýlovat, ale jenom snad jednoho možná stihne za to kolo. Aspoň po nás nebude střílet, když je bude oživovat. Jde po tomhle spíš, okej. Okay. Nebo stihne oba? To snad ne, to by šel prvé po tomhle a pak ne. Co tam dělá ten šmejk? No, ty se nepohneš, holka, nebo pohne, může se pohnout zpátky, což jsem moc nevychytal. Já jsem měl úplně poslat tady do... Jo, kurňa, tudy má. Tak teď, no, hele. Počkej, bude to... Takhle to jde nejlíp. Tak. A tak. A přepneš si na pistol. A uvidíme, co s tebou dál. Uši. By měl zkusit chain shot. A 70% na tohodle. Výborně. Sice úplně jinýho, ale to nevadí. Takže má dvě akce navíc. Jo, aha, ono se to nezapočítalo. To je hnus. Já jsem sice... Jo, tohle znamená, že když někoho zabiju...
Nebo jestli, aha, jestli trefím ten cíl, ok, tak to je dobrý. Jestli trefím cíl, tak to pak jo. Já jsem ho netrefil technicky za to. Jsem trefil toho za ním. Ok. Dobrý. Tak jo, ale nic, přebyším. Dobrá, dobrá, dobrá. 10% šance na tohle, to je tragédie. Tak zkus dorazit tohle. Jo, ne, to nepůjde, to nepůjde. Musíš ty. 93%. A jiná sranda, hele. Dvě akce zbývají, to znamená jednu spotřebuješ tímhle pohybem. A druhou spotřebuješ tady tímhle s tím zde, protože tohle by mohlo být pokrytý. A já doufám, že ty s tou pistolí by si mohla tohle, kurňa, nezabiješ ho. A doprčíc. Brokovnicí to netrefí, 39% šance, no. Tak zkusíme. Šance na kritický zásah tu byla. A nic, přesuneme se semhle a hodíme tam Overwatch, no. Kdyby ho chtěl oživit nebo něco. Tak jo, cool. Ten už je strašně pozadu, ho musím přesunout blíž. Oni to bude zvyšovat furt, nebo jenom dává novej a novej buff? Nebo se stupňuje ten buff? Doufám, že se nestupňuje, to by bylo docela nechutný. Lidský ksamis. Tohle jsou dobře krytí, ale my můžeme udělat menší obchvat možná. Uvidíme co uši. Uši by mohl se přesunout zase blíž. To jsou dvě akce, to ne. To ne. Ah, oh, fuck. Uši, ty jsi pomalej. Tak, pojď. By bylo dobrý, kdyby toho Kantuse dokázal snipenout, ale to se asi nestane. Tohle se trefil, to je super. Já teďka přemýšlím, že s tímhle bychom mohli se přesunout. My bychom ho mohli sejmout. Tady. To mě nebude... Neskoušíme tohle. To nespustí tu jejich Overwatch. A budu krytej u zdi. Jep, to je krásný. A můžu ještě někoho sejmout. Teď by to ale chtělo, aby ty si, kamaráde, sejmul třeba... Jeho, 44% šance, to není pěkný. Ty máš 4 akce. Ještě musí potrénovat, no asi si dá 20 kiláků kolem kasárna. 62% a nezabije ho. Brokovnice 26%. To je tragédie. Granát, tam nechci házet granát. Minu. Mina má 5 kol. Cooldown, granát má 4 kola cooldown, ale zase mám 3 granáty. Mám 3 lidi s granátama, takže bych měl ještě 2 granáty plus její minu. Takže granátu bychom ještě měli docela dost, ale tohle řešit granátem mi přijde taky absurdní. Šance kritický zásah. Já bych ho mohl chargenout, že jo, jako, no, nemohlo, ono mi to, a ono to triggeruje, ok, tak nic. A nic, tak tam hodíme, tak to tam mrskneme, no, co se dá dělat. Ty mi pokry tohle holka. A ušák. Ty se mi začni přesouvat. Ty máš 4. Pošlem si dá úplně bokem. Na special operaci kolem dokola.
Můžeme zkusit, uvidíme, co to udělá. Výborně. Chceme přebít. Další. Další parchanti, tak. Jo. Teď je to na granát docela. Jenže on má léčivý granáty. Ne jeho granát. Už jeho granát. Tam ani nedohodí. Minul si tam bedničku. Jo, tady. Ano. Ano. Se dá dělat, ale. To musí nějak přežít. Aha. 26% šance. Ta brokovnice na tu dálku je fakt tragická, ale. Wow. To bylo skoro vůbec nic. To bylo hodně špatný. OK, tak nic. Už tady z téhle pozice nevidí vůbec nic. Jako ne, počkejte, granát. OK, už jsem se lekl. Zabij tohohle šmejda, ten mi tady vadí nejvíc asi. Protože ten může bouchnout fakt nechutně. Tady ten Kantus. Schválně si ho Sith zvládne sám. Teoreticky by ale mohl zvládnout tohle. Mohl jít sem spíš. Myslím, 3% šance. Poslední dvě akce stejně, takže co? Přebijeme. Co dělá hnusák? We serve the queen? Je. Oni mají královnu. Ajajaj. Fireman 1, vítej, díky za follow. Hele, co s tebou? No s tebou tohle. Má jenom dva, jsem si měl přebít minulý kolo, já jsem takovej blb. Fakt, že jo. Hele, myslíte, že Kantusovi se bude líbit granát? Nažer se. Akorát tohle jsem si odhodil, takže na něj už neuvidím. Yep. Šajze. Ušáku? Nesklam mě. Yes. Do prkínka tady to nedáme. Není to přerušený. Jak to, že to není přerušený? Teď je to přerušený. Proč vypadal jak nazi zombie z Wolfensteina? Ježišmarja. To jsou posmrtný záškuby tohle, hele. Tak, výborně. Ty si přeby. Tak. A uši, jo, ty ses teda aspoň vyznamenal, teda musím říct tou střelou, to bylo fajn. To jsem tušil, že se může stát. Okej, kde je? Vylečí trošku aspoň. Tak, to healování je strašně pomalý, mi přijde taková jako zbytečně dlouhá animace. No, tak jako heal, který, co jako. Uvidíme, co se stane. Jestli se ještě něco stane. That'll set you
Jo, zdrnout. To se stane. Jo. Co ten vršek tady? Tam se nedá. Je tady někde nějaký žebřík, ze kterého se dá... Ne, můžeme to obejít. OK, tady se nedá moc nikam nic moc vymýšlet. S tebou bychom mohli vymyslet leda to, že... Jo, počkej, ona je jediná, která má akce ještě, OK. To bylo dramatické, ten výbuch. No to teda, hele. Scouta z brokovnici dát na Overwatch pozici. Přemýšlím, si dám nahoru, asi jo. Já to s ní celý obejdu. Tak. Ona se může zneviditelnit, bude mít za chuku, nebo už to má dokonce možná. Jo, aspoň máme na nějaký vyvýšený pozici a vidíme. Ještě tu další Kantus. A nebo nějaký Kuntus. Uši ho tam samozřejmě taky pošleme, že jo, jako snajpera, to je jasný. Ona pak může zbránit ty schody. No ten žebřík. A to jsou vrečové tohle. Já ji musím přesunout dál. Kurník. Ona je sejme krásně. Jeden zásah z brokovnice je po nich. Ale... To nebyly Brumakovy tanky, tak co to sakra bylo? Nevím, jestli ho posílat rovnou sem. Ne, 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 pošleme ho sem jenom. S tím, že pokryjeme tohle. Ušák půjde nahoru. I'm listening. No, ty to nestíneš za dvě akce, což je velmi škoda. Takže nic. A ty holka... Kurňa. Jak to uděláme, sakryš? Já potřebuju za jednu akci odejít. Za jednu akci tam hodit... Počkej. Jo. Užijte si to. A Overwatch pro kohokoliv, kdo vyleze. Ne, ono je to nezabilo. Já mám ty granáty upgradeovaný asi. tohle bude horší. Nemá akci. Dobrá. Tak se předveď uši. Nebo spíš ty se předveď teďka. 85% šance. Počkej, ona ho ani nesejme. Au. Nic, poslední náboj. 80%. Ty jsou hnusný, když se netrefíte, oni se přibližujou. Na úkona nevidíme. Ten je schovaný. Nice. Přebij si aspoň. Ty se posuň. Pokryješ tohle. Saky přesuň. Pokryješ tohle. Kdo vylečil, to je zrada. Ale bylo to málo. No. Uši? Hele, mám pro tebe úkona. Výborně, dvě akce navíc. V pohodě.
Ty si taky přebij. Zvládneš to za, no, za dvě akce, to je má, blbé, to je blbé. Kurně. Musí ho zabít. Procent. No, nevadí. Jsou mrtví. Jdem. Evac zones in range. Go. Traps are on the move. We're up. Hell yeah. Orders. Moving out. I read you. Máš tam bednu? Jo, tuhle bednu ještě můžeme vzít vlastně, co? Ok, aspoň jednu, nebo vlastně druhou. No, uvidíme, zdali nezautočí teďka. Vypadá to, že ne? Tak vezmeme bednu. Sice nikam nedoběhne, ale tohle... Uši umí dobře, jako docela jo, docela, občas se trefí, hele no, občas nám zachrání zadek. Zajímavé, jestli když tady člověk bude, jako, když tady zůstane moc dlouho, jestli začnou na něj útočit, jako. Jestli začnou... Asi ne, evidentně, tak nic. Tak, můžeme jít. To nebylo pro průmáka. Jo, úkon pro nás chystá dalšího bose, nějakýho hnusnýho šmejckýho. Dvě bedničky. Legendární fosforový zásobník. Flatliner, není flatliner náhodou, co mají medici, puška? S-squadra. Nikol nám vyleveloval, noise. Nový kosmetický věci, ale nevím který, no škoda. Tomáši, nechceš ty někoho dalšího? A Acere, nechceš ty taky někoho? Tady někoho nemáš. To je na kulomet, ne? No to je lepší. No jasně si dovydáme ten super duper. No jo, jenže budeme mít zase jenom 4 za... Ah. No, necháme mu tohle. To dáme tomu druhýmu. Počkej, on to nemůže mít. On má jinou zbraň? Má Lancer. A je to taky support. Jo, Vanguard, vlastně Vanguard. Fokus byl... Jo, mám. Zahradník tam asi nebude. Hele... Tak můžeme vybrat největšího zeleného mozka. No mám tu Vanguarda, což je něco jako paladin v podstatě, jako klasický útočník, prostě voják. Mám tady medika volného, mám tady Vaskézovou s těžkým kulometem, mám tady dalšího takového válečníka klasického. Hevičku, jasně. Tak medika. Ten se hodí, protože jako medik je sice hlavní postava v podstatě, ale občas nemůžu vzít tu svoji hlavní postavu, je to zakázaný, tak beru tu vedlejší. Ej, Srivor, a co ti dáme? X, chceš X, tam byl tam X, tu Ace,
X, tady X, ok. Fokus chce být, nazdar Skabone, fokus chce být scout, jo. Scouta, hele, scouta tu mám dva, ale oba jsou pojmenovaný, takže to nic. Je tu akorát klasický voják, ale klasický voják, sniper, ale toho upřímně nedoporučuju, pač ho nevyužiju. Takže jenom voják. Klasický. Pravděpodobně, a jako upřímně nevím, který ho budu víc brát. Možná tohodle, pač je o něco lepší. Ti dám tohodle z toho týpka. Uvidíme, no. Ono... Na některý mise prostě hold. Nemůžu vzít všechny, no. Tomáš dostane něco novýho, asi pravděpodobně. Tohle to by mohl dostat. Co to bude? Přesnost bude menší, ale Overwatch střelí 20 damage, to je dobrý. Tebe dávám hodně na Overwatch. Takže to ti rozhodně dáme. A jinak nic extra. Nějaký kosmetický věci nový přibyly. A co přibylo? To je taky to blbý, že jako nevíme, co přibylo. Mohawk Afro. Nějaký, koukám, že myslím, že nějaký účesy asi přibyly. Jsou tady nějaký nový. A nějaký čapky, přibyly nějaký čapky. Necháme ti chiltovku, Acer. Jsem to tak nějak rozhodil, aby každý měl víceméně něco svýho jedinečného. Máš brejle. To taky ještě nikdo nemá. Takže tak. OK, mise, záchranná mise. OK, dobrá. Jo, počkej, Nikol má vlastně skill pointy. Skill pointy, ty jsme šli do komanda. No, myslím, že cooldown na mini a na granáty, to je dobrý. Trvání toho neviditelného toho klouku je zvýšeno o jedno kolo. Zajímavé. Když je neviditelná ta jednotka nebo skrytá, hidden, tak může normálně dávat, házet granáty. Ukládat granáty, ne házet, ale ukládat je jako k nohám, že jo, a dávat ty miny, aniž by to odstranilo ten skrytý status, ten hidden status, to je dobrý. Takový, to je taky naše demoliční expertka tohle, evidentně teda už. Dobrá, dáme misi. Mise, jaký jsou pravidla? Víceméně žádný. Kromě jako to vedlejší úkol je, že nemám použít granát nebo ten léčivý granát, což nezaručuju. No to většinou moc nehraju na ty vedlejší mise. Už a nemůže jít Sid ani Mikaela. Musí jít Gabe, takže to je náš hlavní. Takže medic bohužel bude sedět na lavičce teďka. Za to ale vezmeme snipera, což je uši, a vojáka, protože to byl Sid. Co zase ten Twitch jebe? Jebe Twitch? U mě všechno, no dneska se čeká jako načítání stránky, no, to jsem si všiml, že jako cokoliv, co jsem chtěl načíst, jakoukoliv stránku, tak to prostě, jo počkej, to jsou jenom dva, aha, já můžu vzít jenom dva, šajze, ok, to není dobrý, jsem si nevšiml. To by je videa? To, s tím jsem problém neměl. Jak si daleko? Akt 2, kapitola 5. Tak, no to tebe ne, že bychom vzali teda fokuse teďka, přímě by se mi docela hodil Pepík asi. Zkusíme to s fokusem, uvidíme, no. Fokusy jdeš, jdem na to, no.
Focus je ready. Tak Focus jde. We've got a fix on our last runaway. And it might tak snad nesklameš Focusy. Ty děláš bose na konci druhého aktu? Jo. Tím si panáka před akcí, počkej, okej. Okay. Jdeme zachraňovat. Já upřímně... Nelze doktor tam má jenom full HD, no jo no. To jo... epická bedna vlevo. To za to já nemohla, za to mohl Twitch. Všichni, co říkal, že tam je jeden z našich a jeden co? OK, tak půjdem prvé asi po tomhle, pač tady jsou dvě epické bedny. Jaj. Jo, počkej, tady je medic, evidentně. Jo, aha, ono to značí, kdo tam je. Jo, medic, a to bude heavy, nebo vanguard, nebo se to nevyznám. Ale měl jsi tam na starém PC ještě nižší možnost si dát? To není o PC. To je o tom, co Twitch umožní. To je, jestli si můžete zvolit kvalitu streamu, to jde absolutně mimo mě, jako, to já s tím nic neudělám. Nebo kromě toho, že můžu pro všechny udělat to, že ten stream bude vypadat jak šajze. Ale jako, já nemůžu nějak, nemám nastavení, který bych mohl změnit, abyste si mohli vybrat kvalitu streamu, to prostě neexistuje. Co je v bedničkách? Vylepšení pro zbraně nebo zbroje a tak dále. Prostě klasický loot crate, až na to, že si je člověk nekupuje, jako v jiných hrách třeba, jo. Ale nachází je ve hře prostě. A je to klasicky odstupňovaný, že jsou obyčejný šedý bedničky ze začátku, pak jsou modrý, jako vzácný, rare, a tyhle jsou epický, fialový. Kurňa, kdo s tím přišel jako první, s tímhle barevným rozlišením? Já myslím, že World of Warcraft, ne? Přišel s tím jako minimálně jeden z prvních, nevím, jestli úplně první, ale každopádně to byla ta hra, ze které to všichni vzali tak nějak. Vovko, že jo? Já si myslím, no. Je tam mulťák? Ne. Od něj to kopčil Lineage. No problem. Locust unit spotted. Yep, ty už. Jakmile je odhalíme, tak oni už po nás půjdou. Jo no, jen takový hry jako Diablo a Path of Exile to mají zase jinak udělaný, že jo, ty barevní rozlišení těch předmětů. A jaká je doba hraní krom kampaně, to nabízí co? No, kampaň myslím, že jenom ne, tam není nic jiného extra. Doba hraní je nějakých cca 30... Oh wow, to jsme těžce v loji, ale těch je tady víc, než jsem myslel. Kolem 30 hodin, ale záleží jako asi na jakou obtížnost to budeš samozřejmě hrát, že jo. Prkínka, nazdar jedle. Hlavně sentry mi napak. Cík, jsme docela v prekérní situaci, ale... Co se dá dělat? Ale mám dvě bedny. No sem by to chtělo jít. Velmi, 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 velmi asi. No krásný kritický zásah. 10% šance. Jak se daří? Ve hře? To tě jako nezajímám já a můj osobní život.
Ve hře se... 10%. Ve hře se daří dobře. Tak nejenom. Dařilo se ve hře dobře. Ještě máme... Kdyby se ho náhodou pokoušeli zachránit, tak to zkusíme takhle, no, uvidíme, no. Ty jich Overwatche jsou pěkně nechutný, ale... Ale pěkně nechutný. Nix. Další Overwatch. Oprčic. Tenhle je v Overwatchi, nebo? Je v Overwatchi. Jak se daří a psům? Dobře, dobře. Takže tě zajímají víc psy než já, jo? OK. 62% šance, no. Já můžu zrušit tu... Tohle, ale to je mi k ničemu, že jo? To stejně on bude... Stejně to schytá, ne? Od něho. Myslím. Schytá to od něho. Předušený. Aha. Tady to neschytáme teoreticky tak moc. Částečně bychom to měli schytat jenom. A ještě si zabil svýho. Ale víte co, optional. Optional, ne optional. Já na to prdím, jdeme dál. Máme dvě epické bedny. Můžeme to... Ne, kurňa, já jsem myslel, že bychom to dali za jednu akci. A to, to bylo bláhový a pak by ho rozsekal motorovkou, ale... To asi ne... Tak jsem hle za jednu akci a Overwatch na to? Asi jo. Ale prdlejš. 52%. Počkám radši, až vyleze. Motorovky už nepoužiješ, já už je skoro nepoužívám ani teďka. Asi zlobil kotníky asi, já nevím. Ach jo. Dorazíme ho. Tak ona k tomu moc ani kolikrát není příležitost na ty motorovky, protože to musí být v tom přímém, že jo, poli. A nemůžeš přitom přeskakovat překážky, takže to takový... Takový na prd. Tak, osvobodíme jednoho z našich. OK, soldier, you're with us. Jackpot. Same kind of canister Ukon huffed from right before he turned super grub. Okay. Better grab one.